Nic zvláštního, jo? Co mi to jdeš pouštět? Nějaké sračky? To si dělal schválně určitě. Co? Když nahrával rozhovory. Kdyby dělal schválně, tak bych to řekl. Soukromé. No však právě, že o tom víš, tak si dáváš bacha. A tam jak jsem dojít do kanopku, vole, tak tam v tom třetím patře, tam je piča, ona byla připojená, ne? No, tak to hodím na 2/4 prouk. Ty jsi Skype nahrával. Tam je kanopka, co přijímá s binárny, víš, tak tam hodíme to montinku. Jako vysílač? No. Dvě trafa piči? Co? Dvě trafa piči? To si ty říkal. Jaké dvě trafa? Ty Pešo, to je tučňák, vole, to snad nemůže být policajt, vole. Tučňák, Američan, vole, piči americký policajt, vole. Akorát nechodí jak piče. A už zabero. Tak toho si vychutnám. To viděl, Tak tam byli jejich. toho budou brát určitě. Že se brzo všimli, vole. Ty čuráku! Pičo, to mi kameru, vole. Však když to točím. Jo? No, tak mají to piči, soudruži. Jdeme za nima. Oni řeknou, že tu nejsou odměření rychlosti ti buzeranti, vole, modři. To bylo jasné, že nejde 60, vole. Tam zlučil křižovatku už. No ale když nemáš radar, tak ti nic nedokáže nikdo. No, ale by mě mohli zastavit, vole. Nějaký si budou vylívat zlost na chudákách, vole, nějakých. Buzici, vole. No, už čumí, vole, vadě. Tady nahoru? No. Sleduje, vole. Jako, že se nedíváš, vole. No, to bylo nenapadné, vole. No to jedno, se dívají oši, vole. No, se po piči vydvá, vole. Pásy, vole. Teď jsme něco dělat a nebo zmiznou, vole, jsem zvědavý, vole, jak to bude, vole. Oni ví hovno, co my jsme záčku, vole. Taká bublina policajtů. Dávám jim tak maximálně 5 minut, že zmiznou, vole. Co to vytáhne? Nějaký blok nebo pistoli a bude plná střílet, vole. Mámo, vole. Začít něco dělat, no. Že oni dneska ví hovno, jestli někdo kontroluje, nebo nevíš, jak to vole, někdo stěžoval, vole. Já už vím, co tam má. Co? To má vysíláčku, vole, už to zjišťuje, kurva. Co to je za dva chuje? Zjišťuj, vole. Tady orel. Tady orel. Nahlas příjem, 10 600 čistého. Tady je stojka. Mě to nenapadne, že? Co? Tady orel. No, nikdo nic neví, teď na něho kýval, neví, kurva. Nevím, kurva, takovou robu. To jsou, vole, z inspekce. Dobrý, pidejte den do piče. Pojď ještě chvilku. Sednem si tam, vole, Kde? zapalovat chvilku, vole, mě bolí, ne? Kde si sednem? Tady, opatrně. Byli jsme odhalení, končíme akci.